to náměstí. Ne, najednou tam prostě dali zprávu, která byla pravdivá. Jo. A pak volám ženě a říkáme, hele, přijeď do Prahy, jdeme se podívat. Kolem nás chodili ty davy, znělo zvonění klíčů. Ten Bohumil Hrabal se na to díval, tekly mu slzy. A takhle mě vzal za ruku a říká, koukej se, to už v životě neuvidíš. Takhle kráčí dějiny. A to byl ten moment, kdy já jsem si uvědomil, že jsem prohrál. To už bylo jasný, že se to nedá udržet. Lidi měli jasný pocit, že to, co potřebuji, socializm je neslučitelné. Já jsem pořád věřil v ten socialismus. Já to beru jako prohru něčeho, na čem jsem se podílel. Ty lidi pochopili, kam prostě ta strana se dostala. Ta ideologie si hodila pod vlastní vahou, vlastní blbostí. My jsme měli k dispozici stacionární kamery z národní třídy. Že tam byly používány obušky, o tom jsme absolutně nevěděli. A jednou člověk jako cítil těch řízů, že si jako vyhledají zádý vrátka. Proč nám hrozíte vyhazovat? Pojďte s náma, prosím vás, mluvím, teď my jsme jako slušní lidi. Byli podělaný strachy. Zjistili, že ten Sovětský svaz a ta armáda svoje chci nezasáhne. Oni tu moc museli předat. Ta strana vás hodí přes palubu odporným způsobem, zničí vaší práci. Tak to se nedělá. To se vážně nedělá. Tohle je odveta za únor 48. Ve středu se lámalo to, jestli to rozstříli. Prahu oplotit 5-metrovým plotem a nechat je tam vychcípat. Máme holé ruce, nemáme nic, co bychom mohli proti ním, jenom svoje srdce, svoji paměť a věrnost nějakým ideálům. A začali tam lidé z Buši, tam šlo opravdu o život. My jsme si mysleli, že bude občanská válka, chodili tam lidi za 20 lidí do Buši, ale my jsme to točili. Porce jim povedlo, že zkusí možný vytřiští krev. Většinou nikoli za zvukaj, jsme najeli vlastně to přízení, které tady bylo. Tam byli jejich děti. Je mrtvej student, je to fama. Já plakal, když se to odvěděli. Konečně se začneme žít. Svůj život, absolutní euforie. Je to krásný. Úžasný. Prostě už to musíme vyhrát. Nikdy jsem rádi to byla. To stálo za to. A co si s tím počnete? To, čeho jsme chtěli dosáhnout, aby jsme žili ve svobodné zemi a měli svobodný přístup k informacím, toho jsme dosáhli bezúplně. To bylo pro mě důležité. Ty, co tu revoluci udělají, tak tím skončí. A musí pokračovat vlastně někdo jiný, jako který to nějak dokončí. Když tu svobodu nemáte, tak jste pro její získání schopen položit život. A když ji máte najednou, tak občas nevíte, co s ní. U nás lidi byli zvyklí, že se o všechno je postaráno, no a že se bude muset i popřemýšlet sám a nějak se v tom zorientovat, to ty lidi nečekali. Že to všechno bude mnohem těžší, než se to zdá z těch hesel, která voláme. Budeme sami sobě problémem a ne tam ti u moci, ti už nebudou zajímavé. Za komunismu se znali svýho nepřítele, ale v dnešní době to člověk nepozná. Co dneska je člověk schopen akceptovat, aby si zachoval dobrou práci? 30 let po listopadu máme zase vládu jedné strany, respektive jednoho člověka, jedné firmy. Naproti ním je úplně roztříštěná ta opozice. Pojďte se, já nadávám na tu situaci, ale jsem strašně rád, že jsem se dočkal pádu komunismu. To je krásná doba, že i když je mě takový marazm. Pro budoucí generace bych prosil, aby lidi zůstali lidmi, aby v sobě objevili lásku. Nikdy se nebát. Vždycky to říct, jak si to myslíš, pak se celý život nemusíš stydět za to, co jsi řekla. Charakter má člověk jenom jeden, buď ho ohne, nebo ho neohne.
Jsou v životě situace, kdy musíš vědět, na jakou stranu chodníku si stoupnout. Tisíckrát jsem si říkal, prostě co je to za zemi. Ale víš, že to za to stálo. A že bys to udělal znovu, tak je potřeba to všem vzpomínat. Lidi, milujte se. Vážte si všetko, co dobré máte. Pre seba, pre svoje děti, pre svojich sousedů, dobrých i zlých. Děkuji.